vlastně. To je kače, pořádně vody nebudeš. Pořádně vody nebudeš. Máš tam brzdu, kotvo. Já mám sílu jako kokot. No. Já to utáhnu všechno sám. Jo, Já jo. nikoho nepotřebuji. Takových už bylo, hochu. Já nikoho nepotřebuji, Jo, já jo. jsem dobrý. Jo, jo. Jo, mám tohle nahraný, hochu, jo. Bacha. Já nikoho nepotřebuju, jo, jo. Jo, jo. Zavolat jen stačí heslo Kačer. Zpíval Vilda. Pražský výběr, roku. To byl hit, jak to. No jo. Hele, nám dal Floydi teďka pokutu za kačery. No, teď jeli, brzdili hoku. Až jim běží rychlost, vole. Prý hoši, tak takhle by to teda nešlo. Hot nebo Čehy? Čej.